poslední a sestava, která se sešla na třetí akci, je opravdu prostá velkých zkušeností. Důvod je jediný, Švýcaři, jak skládají svůj tým pouze ze švýcarské NLA, tedy z nejvyšší soutěže, tak musí brát ohledy na playoff. Teď je tu velmi odvážná akce švýcarského týmu, ale vyšlo to. Dudler a tuhle ránu ne, Málek ji nezachytí a z dorážky Axel Simič otevírá skóre, čas 14:37. Celé to začalo ovšem tím rozjetím útoku Švýcarů, kdy si obránce dokázal udělat prostor mezi třemi našimi napadajícími hráči a vlastně tím způsobil zmatek v naší obraně. Tady je ten moment, ta rozehrávka, která trošku rozhodila naši obranu a potom už si Švýcaři jenom předávali po útočném pásmu, až přišla tahle střela. Simič možná tu první ránu tečoval, že ji dostal někam do chráničů. Se odrazila od Málka příhodně pro Simiče, tak aby mohl do odkryté klece už jenom snadno dorazit ten puk. Filip Král. A tohle bude Švýcarům stačit. Michalu Kovařčíkovi nevyšla klička a po pádu v obraně je tu další šance pro Centellera. Ten gól rozhodně dodal klid na hokejky. Tady ještě jednou Bambula spadnul v dost kritickém okamžiku a Senteller tak jel vlastně sám na bránu. Nepodařilo se mu dotáhnout ten blafák. Dobře tam Málek dokázal vybruslit. No, místečko za betonem tam možná bylo, kdyby. Zastavuje puk a ujal se i rozehrávky. Na téhle straně ale tři čeští útočníci a Beránek s Flidem vybojovali puk. Přihrávka na Horáka, ten vystřelil a Hughes zasahuje. Kotouk z něj nevypadl, což bylo rozhodující, protože tam byli připraveni další dva hráči na dorážku. Ale Connor Hughes teď podržel svůj tým. Dobrá akce, výborné bylo to, že jsme tam Švýcary přehráli v situaci 3-3 u mantinelu. A pak z toho mohla být tahle šance pro Romana Horáka. Střel rychle, střel z zápěstí, potom nemáte moc čas mířit. Druhé třetiny a je nejvyšší čas na to skórovat. Ještě nikdy v téhle sezóně nečekal český tým tak dlouho na gól v zápase. Zámorského střela, je to gól! Petr Zámorský a jeho třetí branka v 81. utkání. Tak si u něj opravíme údaje. Tahle rána šla hodně rychle a to bylo důležité, protože Connor Hughes neměl betony na ledě, neměl je u sebe a využitá přesilovka se tedy taky počítá. 1-1. Důležité bylo, že se Zámorskému podařilo prostřelit prvního blokujícího hráče. Ten puk šel těsně kolem něj a možná tam byla lehinká teč. A z toho důvodu Hughesovi propadl ten puk skrz výstroj takovým šourákem. A přihrávku mu dával Jakub Rychlovský. Žička za brankou Voženílek, Jašek, znovu Voženílek, gol. A je to gól! Tohle si bude Hňus vyčítat, protože už dneska řešil mnohem spletitější problémy a situace. Daniel Voženílek, čas 38:23 a Česko vede 2-1. A bylo krásně vidět, jak duo Klauser-Kreis, kteří byli dlouho na ledě, vůbec nestíhali. A podle toho to dopadlo, protože oni byli na natažených nohách. Tady ta rána byla sice ještě zblokovaná, ale Boženílek se z otočky rozhodl puk poslat do brankoviště. A Hughes si sám bruslí, zvedl ten puk pod horní tyč. Trochu šťastný gól, ale Boženílek to dělal dobře, prostě hrnul ten puk co nejrychleji do brankoviště. A jednoznačně překvapil Hughese. Výborně Jandus dokázal tam dostat tělo před něj. Maršon se snaží být důrazný a nakonec ještě vybojoval pro Švýcary. Jednu střelu tam prošla a je to vyrovnaná. Tak to je veliká škoda, protože Švýcaři vyrovnávají gólem 2 sekundy před koncem třetiny. V situaci, kdy jsme měli Kotouč v obraném pásmu na hokejkách a je to Marc Maršon, který dostal tu dorážku zase v pozici, kdy Málek nemohl zasáhnout.
velké zmatky v naší obraně. Už ten předchozí moment byl nepříjemný s tou přihrávkou na volej a potom rychlé otočení hry ve středním pásmu, které na poslední chvíli řešil Jandus, ale naše obrana byla rozhozená. Tam bylo moc volného místa, špatný blok na modré čáře. Málek vyrazil puk jenom před sebe příhodně pro Marka Maršona a ten neměl problém do poloodkryté brány ten puk uklidit. Málek připraven, akci ještě pokračuje Kessler a znovu Senteler. A pozor, je to gól, který dává Moj. Tečoval těsně před Málkem a Švýcaři znovu vedou. Ta rotace trošku zmrazila obranu a už jsme nestihli být tam, kde bylo potřeba. Voženílek nedokázal zblokovat tu ránu. Moj ujel Jandusovi, nebo Jaškovi. A těsně před Lapačkou, možná trochu překvapeného Málka, protože Málek si šel úplně v klidu Lapačkou pro ten nahozený půlka. Vypadalo to, že všechno je v pohodě. A najednou tam Moj natáhl dlouhou okejku a sklepl Málkovi puk mezi betony. Se odráží až k Adamu Najmanovi. Jakub Rychlovský je tam jako záškodník mezi Švýcary. Adam Najman, přihrávka na Kašeho a nakonec je to vlastní gol, který bude připsán Davidu Kašemu. A zároveň druhá využitá přesilovka. Čas 50-11. Puk mimo dosah Juze, tohle to byla dobrá přidávka křížem a mělo to jít na Horáka. To je vzdálenější tyči, ale po cestě byl Frick a ten nasměroval to úplně skvěle. No. Dobře zpracoval David Kaše a okamžitě posílal ten puk na volného Romana Horáka. Čekal u druhé tyče a stejně tak Juze tam šel vlastně pravým betonem, tak aby případně mohl zabránit Horákově skorování, jenomže Frick. Flynn spěchá do druhého rohu, aby ještě stížil Švýcarům opuštění útočného pásma. Gazda. Hájková střela, gól! Libor Hájek konečně ukázal taky pořádnou ránu a Česko poprvé v zápase vede čas 52-33. Si ještě troufnul na kličku proti hráči tady a posunul puk na Hájka, který měl před sebou dostatek volného prostoru, aby mohl takhle vypálit na švýcarskou bránu. Parádně trefil pod horní tyčku. Švýcaři tentokrát nestihli postavit ten obraný blokující val dostatečně včas. Tak z téhle sestavy 10 obránců na Bayer Hockey Games už skórovali v této sezóně 3 Michal Kempný v minulém utkání proti Švýcarům. Ten gól jsem několikrát připomínal. Dnes Heim. Ale dopadlo to dobře, puk prošel mimo hokejky a také mimo českou bránu a teď Voženílek úplně v pohodě doveze vítězství do odkryté švýcarské brány. Minutu a 3 sekundy před koncem. Na pravé straně našeho obraného pásma Ješek pak přesně našel Voženílkovu hůl. Tohle je samozřejmě lahůdka, kterou si nenechá žádný hráč ujít. A Voženílek se zvedá na 6 gólů v národním týmu a pozor, neměli dost sil ve druhé polovině zápasu a Petr Zámorský už jenom posílá Flynnovi, který už vybojuje poslední duel u mantinelu. Česko poráží Švýcarsko i po třetí v této sezóně 5-3 a zlepšuje si tak odjezd z Bayer Hockey Games.